Tvé léto, pane, skončilo. Je čas. Přikryj svým stínem na orloji metrům a vydej větrům nivy na pospas. Posledním plodům dva jižnější dny dopřej a rozkaž, by se naplnili a odevzdali z tajemné své síly těžkému vínu sladkost poslední. Kdo bez střechy je, bez ní dočká tmy. Kdo osaměl, sám bude chléb svůj jísti, bdít bude, číst, psát velmi dlouhé listy a bude s listím hnaným po zemi neklidně bloudit odlehlými místy. Ty hořící baráky nepopsat. Nebo ať projdu lesem knihy, projdou lesem, kde umřeli lidé. Ani upřímní, ani
čistí, projdou po nohou ženy stopy na vždy jeho, její. Taky se musí nechat růst ve své brázdě. Ránu, stránku, smrt v tobě. Mladé hobliny, radosti, vyprávějí o rozpoložení srdce. Jsou jenom broskve. A čím dál méně ticha. Zapomínám na pobloudilé chvíle. Podzim jen smutku na pahorcích dlí. Na potoky klade purpur nejasný. Duše hostie plná cest prostých cíle. V téhle krajině, hle, vědmi rozmařilé z hrobních orgí snědá zasnění nebesa tvé tváře. Podloubí poslední tóny západu šeptají pošetu. V klášteře věznic jas v gestech svých křeč vyhaslá k touze v zášti chladu. Klade dny ostrovů z paluby viděných na moji únavu ztracenou v mrazech dní. A barva podzimu je pohřeb volání na dálné pouti mého nesouladu. Naše samota, druhá kostra. On je nevědomost, ale já přivolávám psané slovo. Nic není schváleno, vše je samo. Hudba vzdálená od básně a báseň od prostoru sebe sama. Je tam smrt. Tečka. Tvar. Pořád ho rušit jako vestažených z kůže, kteří skončili kdo ví kde. Oni sami to netuší, jak slyšíte znít. Neslyším, že by se leopard básně chystal jinak než jako terč. Tak blízko cíle se děje krutá událost. Poslouchej svůj jazyk jako hobliny, když píšeš. Kaž svůj jazyk, život, za to, že jsou v nebezpečí. Víc života. Zamrklost mrtvole živého. Temné jmění pro oči. Navzdory psům, navzdory mateří pytlovině, stopa houští a má prázdná postel. Hloubka modři, věci pořád patří světu. Neříkám, bylo to včera. Z pár groši léta po kapsách se zase ukládáme do plev potu v podzimních manévrech času. Útěk na jich prospívá ptákům. Nám ne. Na večer kolem proplouvají loďky, rybářské kutry a gondoly. A občas mi střípek mramoru, hutný jak sen, padne do oka. Tam, kde jsem zranitelná krásou. V novinách často čítám o důsledcích chladu. O všech těch bláhových a mrtvých. O vyhnancích, vrazích a myriádách ker. Jen zřídka o tom, co mi pochutí. A také proč? Žebráku o polednách přibouchnu dveře. Je mír, takže si můžem ten pohled ušetřit. Ale ne už to, jak listí v dešti smutně skloní. Vyjeďme na cesty.
hleďme zažít ve stínu cypřišů, oranží či palem západy slunce na poslední chvíli, jímž není rovno. Pustíme z hlavy listy, které včerejšek nezodpověděl. Čas dělá divy. Přijde-li však nevhod, s bušením viny, nenajde nás doma. V sklepení srdce se znovu, bezesna, kladu doplev potup v podzimních manévrech času. Vlny řeky vpravo jsou mi skryty. Stromovým vlesem. Ale ani vlevo nelze spatřit hranice proudu, který těká. A moje myšlenky? Nemají jiných břehů. Než břehy snu. Jenž mý. Bezpočet knih jsem pod svou lampu složil. Ale já nespoléhám na nikoho, abych je v jeho ruce vložil. Stačí mi úplně, když najdu snad divoké husy, kterým bych z nich četl. Den podzimní, jenž se jsou na kém své. Vytřiť. Rozhodni, kdo uchu, kdo nebi, kdo modři. Známé krvácení obkličujeme neslýchané polklí. Jazyk, aby posloužil jako nůž. Mé tělo, jak se od samého rána začíná podobat mému tělu. Prázdnu. Vážit je v posledním koši pstruhů. Teplý stav. Sevřít. Život všude plný a to, co příjemně kroutí od tebe k tobě. Muset hnout menším kamenem nejdřív pomalu, potom se vší rychlostí času, se vší touhle samotou. Rty mojí touhy znásobené musí dostat chléb, to, co je vysoko. Používat jen Selánovu syntaxi, toho, co se utopil. A bylo jich víc, když černý vlas upletl lásku. Mluvím o celém těle převraceném na vratkém, černém stole našich tisíc očí, tisíc hladů. Temnota. Říkáš mi nelidská řeči 7 či 8, říkáš, jmenuj mě, ubližuj mi, říkáš, mezi nohama. Ale v mém věku už tvé červené nesladím. Je tahle samota, tohle masožraní. Je svrchovaná paměť, sladká, kradená v sadech opravdové samoty. Jsem sám, ať ten uvnitř jde pryč.
Brzy se budem ploužit chladným šerem. Na neschledanou živý jase krásných let. Už slyším dlažbu dvora dutým mizerérem polen, jež dopadají pohřebně se chvět. A všechna zima vstoupí do mě. Zátiší, vzteklé, třesení hrůzy, denní dřina nucená. A zrovna jako slunce v polárním svém pekle, mé srdce bude rudá hmota zmrazená. Při každém úderu mnou zamrazení běží. Tak ponuře jen čakan bývá montován. Má duše podobná je hroutící se věži pod těžkým, neúnavným krupobitím ran. A zdá se mi v tom jednotvárném bubnování, jakoby schvatem kdo si rakev zabíjel. A komu? Jeseň uběhla. Jde zima za ní. Ten ropot tajemný jak rozchodem by zněl. Jasná a pustá rána se řinou po březích řeky. Rozbřesky zamlžil. Chmuří se zelení. Čeká tu na slunce. Tabák, který je na prodej v posledním domě, je ještě vlhký na kraji luk. Barvu má skoro až černou. Příchuť má šťavnatou, modravě čadí. Na skladě mají i kořálku, širou jak voda. Nadešla chvíle, kdy všecko stane a zraje. Porosty v dálce jsou tiché. Jste měli ještě víc? Skrývají plody, co spadnou s prvním nárazem. Hezký kus odtud, pod teplou oblohou, uzrává každá věc. Tenhle ten čas je tady vidět jen ženské. Nekouří, nepijí. Ženy se pouze zastaví v slunci. Vstřebat do sebe teplo jak ovoce. Syrový, mlžnatý vzduch lze pít do doušky. Tak jako kořálku. Všechno mu vdechuje chuť. I voda řeky vypila břehy a ve svitu oblohy se do nich vpíjí hlouběji. Cesty jsou jako ženy. Každá nehybně dozrává do tvrda. V tenhle ten čas by měl každý stanout a obzírat z cesty. Jak všecko zraje. Fouká dokonce větří. Nepohne mračně. Stačí však vést ten modravý kous, aniž ho roztříští. Kolem se mihne zasnová příchuť. Tabák se máčí v kořalce. A proto požitek zítra nebudou mít jenom ženy. Na konci mého trápení byly dveře. Vyslechni mě. Čemu říkáte smrt, na to si vzpomínám. Zvuky nad hlavou, rozkývané větve borovic. Potom už nic. Slabé slunce se chvělo nad suchou zemí. Je strašlivé přežít jako vědomí pohřbené v tmavé půdě. Pak to pominulo. To, z čeho máš strach. Být duší a nemoci mluvit náhle skončilo. Strnulá země se mírně prohnula. Domnělí ptáci se míhali v nízkých keřích. Ty, kdo si nevzpomínáš na cestu z onoho světa, poslyš. Mohla jsem znovu mluvit. Cokoliv se vrací z kraje zapomnění, vrací se, aby nalezlo hlas.
z nitra mého života vytryskl ohromný pramen. Temně modré stíny na blankitné mořské vodě. Probudila jsem se v lese. Tma působila přirozeně. Nebe skrz borové větve hustě poseté světlo. Neznala jsem nic. Nemohla jsem než vidět. A jak jsem se dívala, všechna světla nebes náhle pohasla a slila se v jedno. Oheň, žhnoucí mezi chladné jedle. Pak už nešlo upírat dál pohled do nebes a neumřít. Jsou někde duše, jež potřebují mít na blízku smrt, tak jako já vyžaduji ochranu? Budu-li mluvit dostatečně dlouho, snad zodpovím tu otázku. Uvidím, co vidí oni. Žebřík. Pnoucí se mezi jedlem. To, co je volá, aby změnili své životy. Považte mu už rozumím. Probudila jsem se v lese a neznala jsem nic. Ještě před chvíli jsem netušila, že můj hlas, bude-li mi dán, se tak naplní žalem. Mé věty budou jako vzdliky svázané jeden s druhým. Ani jsem netušila, že je to žal, co cítím. Dokud nepřišlo to slovo. Dokud jsem necítila, jak ze mne příští déšť.